Na počátku 50. let 20. století vznikla v Pardubicích Vysoká škola chemicko-technologická s cílem vychovávat odborníky v oblasti technické chemie. Po roce 1990 se struktura školy výrazně změnila. Z jednofakultní školy chemického zaměření se vznikem nových fakult stala instituce poskytující vysokoškolské vzdělání univerzitního typu, která nese od roku 1994 současný název Univerzita Pardubice. Za uplynulou dekádu prošla univerzita nebývalým rozvojem, trojnásobně se rozrostla co do počtu studentů a zaznamenala významné rozšíření v nabízených studijních programech a v oblasti vědecko-výzkumné činnosti, již si získala respekt u domácí i mezinárodní vědecké obce. Dnes se skládá z 5 fakult a 2 vysokoškolských ústavů a navštěvuje ji téměř 8 000 studentů nejen z České republiky. Studenti si mohou vybrat 3-leté bakalářské studijní programy, navazující 2-leté, případně 5-leté magisterské programy a doktorské studijní programy. A to v oblasti přírodních a technických věd, v oblasti společenských věd, také obory zdravotnické a nově umělecké obory zaměřené na konzervační techniky a restaurování. Celkem z 50 programů s více než 100 oborů. Fakulta chemicko-technologická, historicky nejstarší fakulta univerzity, pyšnící se 55-letou tradicí a vysokým kreditem v České republice i v zahraničí, vyspěla ve významné centrum výuky chemie. Fakulta se může pochlubit mnohými unikátními českými i mezinárodními projekty, rozsáhlou publikační činností a významnými vědeckými školami a osobnostmi, které působily a působí na její půdě. Dopravní fakulta Jana Pernera zahájila svoji činnost v dubnu 1993. Nese jméno významného železničního stavitele dráhy Praha-Olomouc. V současné době je jako Pardubická dopravní fakulta koncipována jako fakulta ekonomicko-technologického a technického zaměření, vychovávající odborníky pro soukromé a státní, dopravní, výrobní, stavební i obchodní společnosti, výzkumné a projektové organizace, státní správu i školství. Fakulta ekonomicko-správní byla založena před 15 lety jako fakulta územní správy. Vysoká škola tak reagovala na aktuální potřebu kvalifikovaných odborníků pro oblast státní správy a samosprávy, ale i pro soukromé firmy v průmyslu, obchodu a službách. Charakter vědecko-výzkumné činnosti fakulty odpovídá požadavkům na další zefektivňování chodu veřejné správy a ekonomických institucí v regionálním i mezinárodním kontextu. Fakulta filozofická se za uplynulých 13 let změnila z instituce poskytující zejména jazykové vzdělání na multidisciplinární fakultu univerzity, dotvářející svým humanitním a filologickým zaměřením komplexitu vědních disciplin pěstovaných na univerzitě. Prestiž si získaly programy, které se běžně učí na filozofických fakultách, jako jsou historie, filozofie, sociologie a filologie. Proto byla fakulta nedávno přejmenována z Fakulty humanitních studií na Fakultu filozofickou. Ústav informatiky vznikl na počátku roku 2002 pro zajištění výuky studijního programu informační technologie, k němuž přibyl zakrátko studijní program zaměřený na elektrotechniku, komunikační a mikroprocesorovou techniku. Ústav byl přejmenován v roce 2004 na Ústav elektrotechniky a informatiky. Ústav zdravotnických studií, založený v roce 2002, zajišťuje výuku studijního programu ošetřovatelství v bakalářském i navazujícím magisterském stupni. Je koncipován v souladu s požadavky Evropské unie na vysokoškolskou úroveň znalostí a dovedností zdravotnických pracovníků. Fakulta restaurování je nejmladší fakultou univerzity, ustavená v polovině roku 2005. Připravuje vysoce kvalifikované restaurátory a konzervátory uměleckých a řemeslných děl, a to jak pro samostatnou práci v terénu, tak pro práci vedoucích restaurátorských týmů pro obnovu a uchovávání památek České republiky i v mezinárodním měřítku. Vysokoškolský život neznamená pouze studium. Aktivity studentů zasahují do různých sfér života. Kulturu, sport a klubové aktivity nevyjímaje. Univerzita umožňuje ubytování studentů na kolejích v tradičně zařízených 2 nebo více lůžkových pokojích. Díky každoročním investicím a vylepšování vybavenosti poskytují dnes důstojné ubytování a zázemí pro studium uprostřed univerzitního kampusu. Pro stravování studentů slouží především menza, univerzitní kantýny a nedaleké restaurace.
Vysokoškolské kluby jsou vítanými místy dalšího setkávání a zábavy pardubických vysokoškoláků. Čtvrtstoletí se v prostoru kolí pravidelně pořádají oslavy Majáles a koncerty pod širým nebem. Ti, jimž přirostl v srdci zpěv, mohou navštěvovat vysokoškolský umělecký soubor, který koncertuje a účastní se soutěží a festivalu na domácí půdě i v zahraničí, každé dva roky též doma pořádaného Mezinárodního festivalu akademických sborů IFAS. Tělovýchovná a rekreační zařízení se nacházejí v samotném univerzitním kampusu nebo v jeho blízkosti. Katedra tělovýchovy a sportu a univerzitní sportovní klub nabízejí komplexní sportovní vyžití celé akademické obce a organizují sportovní soutěže v rámci univerzity i mimo ní. Moderní areál univerzitní knihovny a univerzitního konferenčního centra s posluchárnami nabízí služby na vysoké profesionální úrovni. Knihovna má ve svém fondu na 190 000 svazků monografií, vázaných periodik, audiokazet, videokazet a nosičů CD-ROM. Odebírá několik stovek různých periodik, nabízí několik stovek studijních míst pro samostudium, multimediální a počítačové studovny, možnost přístupu do různých databází a k informacím na internetu. Ve vestibulu knihovny naleznou milovníci umění i komorní galerii. Vybavení univerzitního konferenčního centra didaktickou a audiovizuální technikou a nabídka služeb v tomto směru nemají v regionu konkurenci. Největší přednáškový sál s kapacitou téměř 400 míst nese jméno Aula Arnošta z Pardubic, významné osobnosti českých dějin a evropského středověku. A zejména při slavnostních akademických obřadech je místem spojujícím akademické tradice s moderní současností. Univerzita Pardubice se svými studenty a řadou graduovaných pedagogů je dnes významným ohniskem vzdělanosti nejen v samotném městě Pardubicích, ale v celém pardubickém regionu. Oživuje a obohacuje život města i kraje a vrostla do nich pevně hlubokými kořeny. Univerzitní kampus vytváří ideální podmínky pro studijní, sportovní i kulturní rozvoj studentů, srovnatelné s evropskými univerzitami na počátku 3. tisíciletí. Svými vědecko-výzkumnými a mezinárodními aktivitami se univerzita aktivně začlenila do evropského, vysokoškolského vzdělávacího a výzkumného prostoru a získává si světové renomé. Snad i do budoucna bude univerzitě trvalou devizou přísloví. Moudrost je lepší než zlato a všechny poklady světa.